Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají.
Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Konečná stanice, prosíme, vystupte. Terminal station, please exit the train. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají.